motherfucker, a.k.a. čau nejdřív, ty tu další videa překvapivě ano, dneska bych vás chtěl přivítat u dnešního posledních 60 houbiček a mám lze darovat 10 000, proč mám takhle pojebaný ten nadpis, to by mě taky zajímalo. No, každopádně, sponzor mě dobil pár houbiček, ale ještě to není to, co jsem potřeboval. Každopádně to, no ještě těsno době, on se hodil zase off, že já jsem si teď přehodil CSK, se omlouvám. OK. Tady mám S20, tady si rovnou teda začneme S20, kde si rovnou zkusíme podzemko. A to už bychom mohli dát teda, pojď. Ne, to si děláte srandu, já nikdy nedám, ach jo. Z toho by se jeden. No. Tak začneme S20, kde si jenom takhle dáme quest a arénu. Quest si dáme za expy, arénu si dáme na Jerryho, kterýho bychom mohli dát samozřejmě, protože nemá žádný elíky nic. A jak jsem řekl, tak se taky stalo. A dali jsme ho. No, tady pozici ani neřeším, už jsem tady asi přestal houbařit, to je jedno. No, každopádně teda, tady jsem teď 32. pozice, ale nevím, proč mi teď tak schodili, všichni na mě teď útočili. Nevím, proč mě tak schodili, se mohl být krásná, lepší pozice, zkusím třeba Shiddyho, ne, ten má elíky, na to bude těžký, i když dobře, ne, nedávej kryty, on má o něco větší kritiky, samozřejmě se můžete podívat, pojď, ne, omg, no, zkusíme si, nelesem buzíčku, když točím, ani tam neles, když točím. To je na nasrání. No OK, máme tady okřídlený zagolik, který výjimečně nevezmeme, protože to máme prodloužený až do, prostě máme do nového roku a já ho teď výjimečně nevezmu, protože na to nemám goldy a ani takhle ve videu to tím nechci kazit. Chtěl jsem tak zkusit párkrát nový zboží, jestli by nám nepadl nějaký epic, ale asi ne. Jenom to tak zkusím. Protože ráno jsme měli to, opět v hospodě tohleto. Tak jsem to chtěl zkusit, no. Každopádně, furt jsem si ty cikány ještě nevylevloval, nebo něco jsem vylevloval, ale něco taky ne, samozřejmě. Zkusíme si věž párkrát. Asi ještě nedám, oni berou prostě hrozně málo, to jako, co prostě nejde. To je prostě, no vidíte, do půlky to strhnem tak. Takže tak no, musím si je vylevlovat, prostě psali jste mi to tam, ten můj var, ten neuber samozřejmě nic, takže to je prostě hrozný, jako každý by měl ubrat tolik a já už bych tu půlku strhnul možná, kdyby to jo, ale když oni mi neuberou ani půlku, tak jak ho mám pak dávat. Já jsem si do 500 něco zkusit, jestli by nám nepadl třeba nějaký epic, co bychom mohli použít, ale necháme si to spíš na epic event, až bude, ale tak no. No, aspoň si zkusíme teda tady podzemko, vousatou dámu, ale s tu se nám furt nějak nedaří. Zkusíme si ty rukavičky na všechno, jestli nám to s něho bude líp, i když to pochybuju, ale mohla by nám méně ubírat ta vousatá dáma, nevím, ty kráso, prosím, teď by mohla padnout, když si nedá kritik, tak padne, pojď, cože, my jsme ji vůbec neubrali, prostě my když nedáme kritik, tak vůbec neubíráme, jo. Pojď. Prosím, přežít. Bastet! Ne, pane bože, co jsem udělal, ne! Joj, to si děláte ze mě, ne, proč jsem to nedal? Terezo, zales, nechoď. Málem jsem dal podzemku, ale nedal jsem ho. Tak. Ne, teď to znělo fakt dobře, ty krása, já jsem fakt kokot. Ono to nehodí kritik, když potřebuju, ty kdyby mě padnou... To potřebuji, děkuji. Děkuji milý čero obchode, málem se to proklik. Wow, to jsem potřeboval, dámy a pánové. Děkuji. Ano, děkuji vám. Přesně to jsem zrovna potřeboval, protože je to na všechno a on nám to přidává atributy, které vůbec nepotřebujeme a tím pádem máme šanci zdolat dvousatou dámu. Morena! Padni! Jej, ta cikánka nepadne. Jsem teď hrál na jailu, na jailbreaku od Pixelu a už mi málem Dave dal ban za to, že jsem tam nadával. Já jsem na Food Fredovi říkal, že to je cikán. No ale to nevadí, tak oni mě furt tam napadávali.
No. Ne, ještě zbraň chci. Novou padni, nová, prosím, nová zbraň. No, třeba kytaru novou, no to mám hrozně velkou představivost. Kdybych tam dal třeba 600 hub, tak mi nic nepadne, no. Nevím, proč tuto, já chci taky houby. Tak, no dobrý. Tak, kéž by mě tak něco padlo, no, to nevadí. Jak to uděláme? Máme jsme to teda sundali takhle, když jsme to měli, no. Boxerek se nám samozřejmě bude hodit, je to prstýnek, který se nám hodí na všechny atributy a zároveň ho můžeme proplavit záchodem. Ten si proplavím asi rovnou, jsme teď 16. Nějak jsme to prohrávali ty bitvy, my už jsme dneska házeli do záchoda, aha. OK, takže zítra si ho můžeme proplavit záchodem, vůbec nic nám to samozřejmě neudělá a bude se nám hodit na Vara, jo, ten tady máte na inteligenci, ten je mu úplně k ničemu, ten mu nic nepřidával, ani prostě ten atribut vůbec nepotřeboval, on mu to nepřidá ani brnění, že jo, to je úplně k ničemu. Takže jestli se nemýlím, tak, teď bychom měli mít malinko šanci proti němu, i když já pochybuju, Var ubral víc, myslíte, neubral víc, co? Sva jenom kolik ubere pan Varior. Tak, pěkně. Vidíte, že ten Var má velký kritky, když dá, jenže mám takový problém, že on ty kritky nedá, jo, to je takový problém, že on by jinak kritoval hezky, jo, ale to by ten kritik musel dát, jo, vidíte, vidíte, to byl dobrý krit, jo, takhle kdyby jel celou dobu, kdyby po takovýhle kousíčkách ubíral celou dobu, krásný by to bylo, krásný, ale teď vidíte, že to není ani znát, tenhle úder, jo, že to úplně malinko posunulo, samozřejmě mák dostane kritik hned na začátek, takže nestihne dát ani jednu ránu, a stihne dát jenom dvě rány, takže kdyby mák něco víc přežil, tak by to šlo. Kunikunda jako vždy ubere hodně, samozřejmě, takhle by už měla ubírat a už by měla být na stávající pozici a já uberu tak akorát, samozřejmě. Takže Kunikunda ta už je skoro, takhle už by měla být Kunikunda ve finální podobě. V tom ještě, že až něco proplavím záchodem, že to půjde na Kunikundu. Možná počkej, ještě s tím prstýnkem, kolik by ubrala ta Kunikunda, jenom tak zkusím. Hospůdka. Tedy jsme dneska měli štěstí a padnul nám třeba v hospodě tady Epic. Teď, ne. No. Takže tak, no. Do 500 hub jsem chtěl utratit, možná do 400 uvidíme. Zase já si nechci tolik plejtvat, že jo, to je nemilé pak. Takhle, když to dáme tady kunikundě. Jo, tak nás nezajímá, že Var nic nevezme, jo, to nás teď v tuhle chvíli nezajímá. Takže teď chceme vidět kunikundu. Vare, ty nic nebereš, no mágu, ty taky ne. Tak a teď kunikundu, jo, teď se na ní budeme koukat. Jo, že by Teď má větší štěstí, samozřejmě větší výdrž všechno, jo? Takže já tady nevidím důvod, proč by tady neubíral. Samozřejmě ubírá si, že jo, teď se bude vyhybat ještě jednou tulik, co on to střelí, tak on prostě to, jo. A vidíte ty kryty, to jsou nádherný kryty, jako kde jste viděli Lukaře, který dává kryty za půl mega, samozřejmě pěkný, jako super, prostě to vidím super, jo. Ještě, vyhni se, no tak teď dostává kritik, no samozřejmě já už se nezajímám. A teď ještě kdybych si dal tohleto na všechno, tak ona by měla ještě větší odpor, to znamená, že chci vidět Kunikundu, tebe taky nechci, tak a teď kolik ubere? No, no dobrý. Akorát teda, tak jí dáme masíčko, obratnost jí dáme. A tohle si dáme Varovi, to se nám samozřejmě hodilo tenhle epik. Tak. Já si no tak taky proskoumám to, že jo, jestli by nám tak něco nepadlo, jaj. A to se nám v tuhle chvíli možná bude hodit taky na kryty. Tak tohle ještě vezmeme taky a už do těch 500 hub to necháme. Tak, to se nám hodilo, teda pár epiků nám popadalo. Tady máme ještě 20 houbiček teda volných. Z toho, že touhu už mám dojetou na piva, takže super. Takže za dnešek 3 epiky, takže fajn. A tohle třeba takhle a pan Mák by mohl z těch dvou ran, co mu nechá ten perníček dát. Takže první, tak Mágu. Nekryt, druhá, kritik, třetí, krit. No, ale hezky, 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 krásně. Jenom tohle, to, co ubrali, by měl vzít ten var, samozřejmě. Pěkně, a no, hned je to lepší, hned je to lepší. Ještě si samozřejmě s věžičkou počkáme chvilinku, ale už si myslím, že to tady bude. Jo, je to tím, že nejsou vylevlovaní, jasně, jasně, lidi, já to vím, nemusíte mi to tolik psát, já už to vím. Teď teda máme 16 pokusů na to kokota tam toho, takže já to vidím, že teď nepotřebujeme žádný ty. Takže teď, když si nasadíme tyhle rukavky. No, takže takhle nějak. OK, jsme tady, dámy a pánové, pro vás to byla desetina sekundy, ale pro mě to byla docela dlouhá doba.
co jsem to střihnul, jsem celý udejchaný ještě z toho. No, nebo bychom to mohli zkusit s touhle robou, co nám právě padla. OK, jsem tady. No, vidíte, že to nám i trošku přidalo level up, každopádně teď už teda bude nový level. Si ještě zkusím tady arenku, třeba na XXL bosse, který mu chybí elík, ale to by nesměl dávat furt kryty samozřejmě. My, když máme štěstí 50% teď, tak kryt nedáme, se můžete sami přesvědčit. Chtěl bych to teda zkusit do 400 hub vyklikat, jsem se rozhodl v offscreenu. Nevím, jestli mý rozhodnutí bylo správně, protože jsem malý dětský mozeček a nedokážu to přesně promyslet, ale já doufám, že si mi to podaří prostě, že teda je to dobrá volba, že to není 100 hub ztracených, no. Že jsme měli aspoň tu, jsme měli aspoň zbraň na štěstí, no. Já myslím, že tady ten meč je nám k ničemu, tohle ještě jo, ale tenhle meč nám je k ničemu, protože var má tamten. Takže tenhle meč je prostě slabý, ještě jsem se mohl vylepšit o kousek. Tak, počkej, jak bych to udělal, nebo s prsten mám slabší, podle mě bych si měl dát spíš s prsten. 213 tohle, 234, brnění mám dobrý, tak já zkusím teda prsten si přidat. Takže ty rukavice teda přidávat nebudu, takže takhle. Tak, prsten a tohle. Tak, teď bych mu měl odporovat. Naštěstí si vylepšovat nebudu teď, když mám tohle. Tak. No, tak doufám, že to byla dobrá volba, teda OK, začínám kritikem a když on dá kritik, to už nejde, jako můj kritik je jako jeho normální, vidíte to, že když dám kritik, je to jako on, když dá normální ránu. Takže já, když nedám kritik, tak už prostě jsem pozadu, jo, vidíte, že už to pak nejde. Nevím, jak ho dát, jako nevím, jestli ho někdo v takovémhle malém levelu ještě dal. Třeba ten, Manny, tak ten má 190 a ještě nedal to předtím. Já si myslím, že nechápu, jak jsme to mohli dát. Asi je to už zbytečná ztráta, uvidíte, že už ho ani, že na ní máme sotva do půlky. Když si to dám normálně, že jo, tak mám zase malý štěstí a nedám mu kritik. Nevím teda. Fakt nevím, jak na něj. Vidíte, teď mu zase nedáme kritik a naše normy, tohle, co jsme mu ubrali za 3 rány, co dal on, tak to on ubere za 1 ránu mou, takže to je prostě nemožný ho dát v tomhle levelu asi. Nebo jako samozřejmě dali ho, jo, ty, co si dobili třeba 10 000 hub, prostě vytočili si ještě novější epiky, než mám já. A vidíte, teď jsme ho ubrali úplně jako, že to nebylo ani znát. Teď už to, taková škoda, kdybychom, počkej, to je nadějný trošičku. Ale ta naděje je tam hodně malá. Když bychom ho dali, ještě zkusím do těch 400 se něco podívat, jestli bychom něco nenašli ve zbrojírně, ale pochybuju, když není Epic Event. Nové zboží. No, pochybuju. Pochybuju, že tam něco najdem. Je hola. To možná vezmu, abych si to mohl dát pak do záchodu. Tyhle epiky takhle pokupuju teda. No, my se jdem přesunout teda na další postavy, půjdeme na S20. Teď tady máme hodně peněz, ale zase nemůžeme zkusit ani podzemku pitomý. Takže si tu ty peníze necháme a celo dnešní výdělek si necháme teda na zítřek. Je hele, bojujeme proti Olympu, teď jsem zvědavý, jestli to dáme. Jaj, to nedáme, ne. Takže to nedáme. Ne, pojď, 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 pojď. Pojď, kryt! Dobře, a teď. Oh, já jsem Magor. Yes! Yes, hezky, libově! Cože? Pěkně. Libově! Hodně dobře. Ty vole, krásně jsme to dali. Ježíš, tohle vypnout. Tak. No, hodíme si S18, jo lidi, vy o tom asi ještě nevíte, ale mám pro vás špatnou zprávu, že mi někdo ukrát S13. Účet na S13 mi někdo ukrad. Jo, je to tak, jsem z toho celý smutnej, ale už se to stalo včera. Ale prostě někdo mi ukrad účet na S13, no. Docela mi to nasralo, ale co se s tím nadělá. To nevím, jestli si mám něco to, no, tohle koupím, teď potřebuji na výdrž. Máme 2 pokusy na podzemí, s tím, že kdybychom si to dali takhle, tak máme velký štěstí a mohli bychom dát kritik. Tak se podíváme, jak je na tom pekelná bytost. Jaj, ne, to si děláte srandu. Tak to asi nemá cenu zkoušet, prostě inta.
takhle. Čarou obchodě inteligent. A to jsme potřebovali, tohle, dámy a pánové. Takhle, to je ono. Místo toho si nasadíme tohle. Ne, to je úplně to samý. To bude to samý, nemá cenu mít takhle epic naštěstí, tohle si nechám když tak pak do záchodu. Aha. Jo. OK. Oh my god, proč se mi to furt přerušuje? Tak, inteligence ještě, co na intu? 50, no to už je starý podle mě. No tak to vezmeme takhle. Tohle hodíme pryč, tady máme zatím sbírku epiků. No, teď si myslím, že bychom mohli být silný, ne? Přece. No, takhle. Máme hrozně malou výdrž, tak to uděláme takhle, takhle, aby jsme měli výdrž, tak. No a teď na koho máme šanci? Tady bychom mohli dát zlýho banditu. Říkal i pan Kupibas, že bychom ho mohli dát. To vypadá dobře, jestli mu dáme kritik. Prosím, nedávej nám krit. Ne, ne, přežít. Ne, já fakt nemám štěstí, prostě nemám vůbec štěstí. No, OK, ještě se podívám na tu 19, jak je to tady. Minutka, minutka do toho. Pak to zkusím ještě s tamtou robou. OK, no teď bychom si dali S13, ale bohužel nám ji někdo ukradl. Je to škoda, byl tam gold profil, ale co se nadělá, no. Tak. Síla, to je na sílu, to bohužel nechci. Tak, jak je to tady s elíčkama? Ne, dneska nám nevadí žádný elík, ale nám to zatím doufám nevadí, prosím, ať nám to nevadí. Jo, nevadí nám to. Tady si dáme boj. No, super. Dáme si 139, nedáme samozřejmě 139. To je asi bez šance, no, byl to silný cech už jenom podle těch hráčů a už jenom podle toho, že mají 100x lepší pozici. Tady bychom měli dát. On tady někdo dal toho Gremlina, máme nový epic, nepadl to epic, ale. Tak koho by tady, kdo by tady šel dát? Teď už tady vidím jenom ohnivého elementála, jsme nedali ani na Estej, takže tady to nedáme 100 pro. Máme staty 3Q16 a S19 má staty 2815. No jo, ale tohle už bychom měli, tak to bychom měli dát úplně na klid, ne? No jo, ale zase kolik má HP, jo, má víc HP, ale to nám v případě mága nám to zase tolik nevadí. No, tak máme na něj dva pokusy, tak ho zkusíme, no. Tak hodně štěstí, že on se povede. No, ach jo, protože se dává kry. Dva kryty, to si děláte srandu, ne. Já fakt nemám štěstí prostě, proč mě vždycky dá kritik? On buď začne prostě, anebo mě dá kritik, to jako nejde tohle. A pojď. Ne. Ach jo, no tak příště, no. Samozřejmě, kdybychom měli víc jak tři houbičky, tak bychom to dali, že jo. Kdybychom měli aspoň tři houbičky, kdybychom měli, tak bychom to dali na 100%. Dáme si arénu, kde máme nějakou lamku, která nás možná i dá. Ale to je v případě, že teď dá kritik a to se nestalo, takže jsme jí dali úplně na pohodu, mohli bychom mít klidně i lepší pozici, ale v tom se taky zlepšujeme samozřejmě. A dáme si tady quest. A ještě se vrátíme na S19, kde nám to dojelo, máme tady teda novou robu. Jak to uděláme? Tyhle epiky jsou teda šický, aka vlastně, počkej, tady máme, no, počkej, tady, kde máme ty rukavěnky? Rukavičky, tady, jsou všechno 181 a tyhle jsou 184, ale o to nejde tak teď tolik. Komu se hodí ten prsten? Takhle si můžeme nasadit na vara. Tohle se teď hodí v tomhle případě nám. A tenhle ten opasek si dáme na mága. Tak. Tohle můžeme teda teď taky. Jo. A teď uvidíme, jestli na něj půjdeme líp, samozřejmě nevypadá to moc slibně. Měli bychom být teda silnější, ale jako když nedáme ani jeden kritik, tak to prostě nejde, no to je jedno. Je to 270, já uvažuji, jako to není možný prostě dát někoho o 100 levelů vyššího. Tohle není možný. No, to nedáme ani kdybychom chtěli, prostě to je hrozně vysoký cíl, co jsme si nastavili. Ale měli bychom mít možnost možná teď dát aspoň věžičku. Kdybychom ještě měli možná tam ten epic. No, já to vidím, že to, že takhle dáme tohleto na toho. Věž brzo teda dáme, ale ještě je to těžký. Samozřejmě s těma houbama budu v offscreenu šetřit, že budu utrácet fakt jenom za pivka. A to no. Tak teď jak? Teď jestli nezakrituje, samozřejmě ještě ji nedáme, jo, ale mohli bychom vzít hodně, mohli bychom vzít hodně. Nekrituj, nekrituj ještě. Pěkně, pojď, pojď, pojď. Ne, to by šlo, to šlo. Ta šla. Nekrituj. Ne!
Ty kráso, to bylo docela vofous, to už by zbývaly tři kryty a byla by dole. Tři kryty a byla by ta věžička dole. A ta vypadá dobře. Lidi, věž vypadá krásně. Akorát samozřejmě musíme vylepšit pomocníky, vylepšit cikány, chomutovský, furenský. No tak jo, tak doufám, že se vám lidi tenhle let líbil. Bude se držet nad 400 houb, jestli sponzor ještě teda dobije v offscreenu, co slíbil. Každopádně ještě jsem měl teda to, no, ale nevím, jak to vůbec stihnu. Ale zítra si teda natočíme další let's play, já doufám, že se vám tenhle 20 minut jak líbil. Pokud jim můžete dát samozřejmě like, odběr, koment a já se na vás teda budu těšit na u dalšího videa a asi čau, ale ještě si dáme teda arenku. XXL bosíka, jestli nám nehodí kritik. Jeden krit. Druhý krit. Jaj, třetí kryt. OK, takže čust.